Ahoj všichni, takže dneska to máme další balíček. A omlouvám se, poslední dobou trošku zapomínám ty vaše jména, takže vždycky, když teďka vydám balíček a nebudu vědět, od koho je, tak mi prosím vás napište dolů do komentářů, že je to váš balíček a že jste si ho poznali a já vás napíšu tedy do názvu videa a když taky do popisku. Protože teďka je hodně lidí, co mě posílají balíčky, takže já v tom mám trošku zmatek, za to se fakt jako omlouvám a no, nebudu to radši nějak zdržovat. A jdeme na ten balíček. Přede mě se hrozně líbí, jak je to malinkatý. Ne, jako na velikosti nezáleží, ale mě to, ono to je takový hezoučký. Tak jo, tak já mám to tady, no tak nemám, no ale já si to tady rozsypu a uvidím, jo? Uvidím. Žens, našla jsem dopis a než já to rozbalím. No, jo, pustý. Takže, já se musím říct přečíst, abych viděl, co říkám, protože já neumím číst. Lidi, já neumím číst. Že takhle. Takže čau, Kilops, Gigi. Jsem tak moc ráda, že jsem měla tu čest poslat fanbalíček. Jsi super, moc si toho vážím. Prosím, přečti si to celé. PS, malování mi moc nejde a asi se to nikdy nenaučím. Doufám, že si užiješ fanbalíček, jsi nejí youtuberka, co znám. Nevím, co dál psát, taky nevím, jestli čteš měla, nečteš obsah, takže ho máš schovaný. Já neumím číst, jo, no já tomu ani moc nevadí. PS, mám se za škrabopis. To nevadí. A mimochodem ty obrázky jsou nahoru pěkný, takže já nevím, o čem mluvíš. Jakože to je. Nahoru umíš kreslit hezky, jo. Takhle. Děkuju za dopis a mám konečně novou krabičku na dopisy, protože do té předešlé se to tam nevyšlo. Tak a jdeme na obrázek. Tak jo. Jsem zvědává. Oh my god, to je hustý. Čumte na to. To si přidám taky do těch dopisů, protože já si tam schovávám jako dopisy i obrázky a vždycky, když mám blbou náladu, tak si vždycky nějaký dopis přečtu a mě to vždycky tak strašně zahraje. Lepší. Tak jo, jdeme na fojku. Díky bohu za minimum izolepy. Jejky, já jsem to zakřikla. Lidi, já jsem si četla, co jako ten balíček tak nějak obsahuje a tohle to je náramek z Egypta. A já Egypt prostě miluju. Ne, mně se fakt vždycky líbí hrozně ty egyptské věci a takhle. To pro mě to hrozně bavilo si všechno o tom číst, sledovat ty videa a takhle, takže za tohle ti moc krát děkuju. Jej. Jo, jdeme na trojku. A moje oblíbené, to si za chvilku tady uložím do svého organizéru. A což je tady tento tablet. Od Apple. Potom tady notebook. Já nevím, já se to se vyznám. Potom tady kniha Ztracený pes. Já mám vždycky knížky a bez názvu. Že takhle. A potom tady iPhone. Já mám už dva vyrobený a konečně mám třetí. Díky moc za elektroniku. Tak, jdeme na čtyřku. Čtyřce byla tahle epická věc. Já jsem tohle hledala mega dlouho, ale já jsem to nenašla. Prostě takový mini baleníčko tiktaků. Já jsem v jednom videu tady měla tiktak, ale jako tady tyhle ty a jenom tady tam psala, že jako kolik mi zaplatí za reklamu, tak nic mě nezaplatili, ale mohli by. Takže tady máte druhou reklamu, tak aspoň něco. Tak jo. A jdeme na pětku. Amo, tak tady tohohle pečopáka jsem teda u nikoho nikdy neviděla. A teda nevím, netuším, já jsem tady to ještě nikdy neviděla, tohleto, jo? A to je hustá sova, kámo. Fakt, já se přiznám, já jsem tohohle pečopáka, tenhle ten druh jsem nikdy v životě neviděla, já to vidím poprvý. OK? Tyjo. Lidi, hele. Tak jo, budu mít druhou sovu. Fakt, to jsem nikdy neviděla. Jsem ani nevěděla, že takovýhle druh vůbec existuje. A jo, jako, je to opravdu, že jo? Je to opravdu, že fakt. Kam, ale fakt nevím, já jsem to nikdy neviděla. Tak jo. Bonus! Ej! A v bonusu byla tahle ta úplně epická muška.
Ty blázne. Tak to mě jako hodně překvapilo. Ty jo, to je hustý, hele. OK, takže tohle to by bylo pro dnešek všechno. Díky za balíček. A jo, moc krát děkuju, ale tady ty všechny věci jsou strašně epický. Jo. Ještě jednou moc krát děkuju. A jo, to by pro všechno už bylo všechno. Tak, ještě jednou moc krát děkuju. Tak se zatím mějte a čají. Uvidíme se u dalšího videa. Creepypasty s vámi.